Ahoj. V této nové sérii minikázání, kterou jsem nazval Ježíš řekl, bych se chtěl zaměřit na přímou řeč Ježíše Krista. Ne proto, že bych si myslel, že ostatní věci v Bibli můžeme brát méně vážně, ale zároveň prostě nějak věřím, že to, co máme v Bibli zapsané jako Ježíšův výrok v přímé řeči, má obzvláštní důležitost. Dnešní minikázání se jmenuje První slova. A já jsem o Ježíšově úplně prvním výroku už kázal několikrát, i u nás v Plzni, i jinde, a vždycky jsem na úvod položil stejnou otázku. Kdybychom to vzali chronologicky, jaký je první v Bibli zaznamenaný Ježíšův výrok? Co byste řekli vy? No představte si, že nikdy nikdo mi zatím nedal správnou odpověď. Někdo hádal, čiňte pokání a věřte evangeliu. To sice Ježíš řekl na počátku své veřejné služby, ale nebyla to první slova. Jiný navrhoval, proč jste mě hledali, což nemám být tam, kde jde o věc mého otce? To Ježíš řekl jako 12-letý, když se ztratil svým rodičům a oni jej po dlouhém hledání našli v chrámě. Ale ani tohle nebylo první. Někdo jiný hádal, že první Ježíšovo slovo bylo táta nebo abba. To nelze vyloučit, ale nemáme to v Bibli zaznamenané. Ale stejně Ježíšův chronologicky první výrok zazněl ještě dřív. V dopisu apoštola Pavla Židům čteme, proto Kristus říká, když přichází na svět. Oběti ani dary si nechtěl, ale dal si mi tělo. V zápalné oběti ani v oběti za hřích Bože si nenašel zalíbení. Proto jsem řekl, zde jsem, abych konal Bože tvou vůli, jak je o mně v tvé knize psáno. Ježíšova první slova, když přichází na svět, jsou oběti ani dary si nechtěl, ale dal si mi tělo. A co ukazují? Podle mého názoru především to, že Bohu jde o něco jiného, než je náboženský provoz. My tuto myšlenku nacházíme v Bibli opakovaně. Dám jenom jeden příklad za všechny ze žalmu. Má žaloba se netýká tvých obětí, říká zde Bůh. Tvé zápaly mám před sebou stále. Nevezmu si bíčka z tvého domu, kozly se tvých ohrad. Všechna lesní zvěř mi patří, i dobytek na tisíci horách. V horách vím o každém ptáku, polní havěť též mám kolem sebe. Kdybych měl hlad, neřeknu si tobě. Mně patří svět se vším, co je na něm. Jídám snad já maso z tura, nebo napájím se kozlí krví? Přines Bohu oběť díků a plni svoje sliby nejvyššímu. Jakoby se zde Bůh ptal, vy myslíte, že něco z toho vašeho náboženského provozu, ať už jsou to oběti, dary, pravidelná docházka do kostela nebo každodenní čtení Bible potřebuju? Ani náhodou. Přines Bohu oběť díků a plni svoje sliby nejvyššímu. Víc než tvoje oběti mě zajímá, aby se z tebe stal vděčný člověk a někdo, kdo drží slovo. Proč pro Boha nejsou to hlavní oběti, dary, účast na shromážděních, chvály a dodržování svátku a tak dále? Protože to všechno se snadno může stát fíkovým listem, kterým zakrýváme svou neochotu nebo neschopnost se měnit a stávat lidmi, jakými nás Pán chce mít. Když totiž Bohu každý týden přineseme oběť 1,5 hodiny času, který strávíme na bohoslužbě a k tomu jedenkrát za měsíc oběť desetiny z platu, který pošleme na zborový účet a navíc ještě občas něco dáme do sbírky, můžeme nabít dojmu, že už ohledně svého křesťanství děláme dost. Jenže Ježíš, když přichází na svět, jako první věc říká, oběti ani dary si nechtěl, ale dal si mi tělo. A my v prologu Kenovu evangeliu čteme, slovo se stalo tělem a přišlo žít mezi nás. Ježíš Kristus je vyslovením samotného Boha, je jeho vtěleným slovem, slovem, které se uskutečnilo. Ale ono se neuskutečnilo tím, že něco říkal. Uskutečnilo se tím, že něco žil. Konečně někdo, kdo místo kouře a světel náboženského provozu říká, zde jsem, abych konal Bože tvou vůli, jak je o mně v tvé knize psáno. A já věřím, že podobně jako skrze Ježíše, Bůh promluvil i prostřednictvím tvé existence. Řekl v tobě své slovo. Skrze tebe vyslovil sebe. Naprosto jedinečným, neopakovatelným způsobem. Jsi slovo, které vyslovuje Bůh jen v tobě. Tvá hodnota nezáleží na tvém výkonu, na tom, co víš nebo co cítíš,
Tvoje hodnota tkví ve slově, které Bůh pronáší jen v tobě a které lze v tomto světě zaslechnout jen skrze tebe. A nebude to především o tom, co budeš říkat. Písmo o tobě mluví jako o soli a světle a ani jedno není slyšet. Je to o tom, kým se staneš, kým se staneme. A myslím, že nejlepší cesta k tomu je, že se nespokojíme s ničím menším, než s tím, že jeho slovo, Bibli, tu knihu, v níž je o nás psáno, budeme milovat. Budeme v ní hledat toho, jenž je slovem Božím, a budeme mu vyjadřovat lásku tím, že to, co nám říká, se stane tělem. Skrze můj a tvůj život. A proto nestačí věřit. Nestačí modlit se, číst Bibli, chodit do kostela. Bůh ti říká, mám pro tebe víc. Chci, abys byl mým slovem, které se stane tělem. Chci, abys byl člověkem naplno a nejvíc, jak to jde, jako můj syn. No a proto jsme taky v církvi. Tímto textem, který o tom mluví, nám chci na závěr požehnat. On, Bůh, rozdal své dary, apoštoly, proroky, evangelisty, pastíře a učitele, pro přípravu svatých dílu služby, aby se Kristovo tělo budovalo, abychom nakonec všichni dospěli k jednotě víry a poznání Božího Syna, k dokonalému lidství, k plné míře Kristovy dospělosti. Tak nezapomeňme. Boží záměr je, abychom dospěli k dokonalému lidství. Podle jiného překladu, abychom dorostli zralého lidství měřeno mírou Kristovy plnosti. A Ježíš, Boží syn, přišel v těle a jako člověk žil mezi námi, aby nám ukázal, co to znamená být člověkem a co znamená žít jako synové a dcery Boží. Ahoj.